Ahoj, já jsem Honza Benda a v tomhle videu bych vám chtěl povědět něco o tom, že rozvoj osobnosti a pokrok člověka na duchovní cestě nemusí vždy jít ruku v ruce. Západnímu člověku se docela snadno může stát, že i když se celá léta věnuje meditaci nebo nějaké jiné duchovní praxi, v osobní rovině a ve vztazích s blízkými lidmi se nijak zvlášť nerozvíjí, stagnuje a opakuje stále ty též chyby. Pojďme si říct, jak se takovému nebezpečí vyhnout, jinak řečeno, jak nebýt osvícený mimoň. Psychologie už od dob Sigmunda Freuda rozlišuje ve vývoji osobnosti různé fáze a etapy. Erik Erikson popsal například 8 takových fází. V prvním roce života podle Eriksona získává dítě základní pocit důvěry v životě anebo také pocit nedůvěry. V pubertě a adolescenci dochází k formování zdravé osobní identity anebo ke zmatku s ohledem na vlastní roli ve vztazích s druhými lidmi. V období mladé dospělosti rozvíjíme blízkost a také osobní hranice, anebo se ocitáme v izolaci, pokud tato fáze neproběhne tak, jak má, a tak dále. Jak ale tyto etapy souvisí s duchovní cestou? Také na duchovní cestě lze rozlišit typické fáze a etapy. Evelyn Underhill popsala například stádia, která označila jako probuzení self, očišťování, osvícení, temnou noc ducha a sjednocení. Tato stádia přitom zachycují typickou návaznost velmi odlišných mystických či spirituálních zážitků, které postupně vedou k rozšiřování lidského vědomí, transcendování našeho každodenního já a k dosažení jednoty s Bohem či s absolutní skutečností. Tyto zážitky ale nijak zvlášť nesouvisí s efektivitou našeho fungování ve světě, s naší angažovaností a začleněním v mezilidských vztazích, nebo jen nepřímo. Rozvoj naší osobnosti a úroveň našeho spirituálního dosažení proto, jak již bylo řečeno, nemusí jít ruku v ruce. Abraham Maslow, který byl jedním ze zakladatelů transpersonální psychologie a zajímal se tedy jak o možnosti seberealizace člověka, tak i o možnosti sebepřesažení, předložil teorii, podle níž člověk během svého vývoje potřebuje nejprve naplnit nebo zabezpečit základní fyziologické potřeby, potřebu bezpečí, potřeby sounáležitosti a uznání druhými, a teprve poté se může začít seberealizovat. Potřeba sebepřesažení pak podle něj začne být aktuální až poté, co člověk plně rozvinul svůj potenciál, své možnosti, svou osobnost. Na duchovní cestu by se tedy teoreticky měl vydávat člověk duševně rozvinutý, zdravý, dobře začleněný ve vztazích a společnosti. Jenže tak tomu v současné době často nebývá. Transpersonální psychologové Roberto Saggioli, Jack Engler nebo Ken Wilber proto ve shodě se zkušenostmi popisují osobní a transpersonální vývoj člověka odděleně jako vývoj ve dvou odlišných dimenzích. Na grafu můžeme vývoj osobnosti znázornit například na vodorovné ose a transpersonální nebo spirituální vývoj na svislé ose. Kdyby se tedy člověk vyvíjel v souladu s Maslowovou hierarchií potřeb, vypadal by takový vývoj na našem grafu asi takto. Žádný problém by nejspíš nenastal ani v případě, že by se člověk rozvíjel v obou dimenzích zhruba rovnoměrně, tedy nějak takto.
Co se ale stane, když se nějaké spirituální praxi, například intenzivní meditaci, začne věnovat člověk, jehož osobnost je dosud nerozvinutá, nebo trpí nějakou patologií, například neurózou nebo poruchou osobnosti? Díky spirituální praxi se takový člověk začne dotýkat absolutní skutečnosti, zažívá rozšířené neduální vědomí. Jeho každodenní osobnost a fungování ve vztazích to ale ovlivní jen částečně a nepřímo, možná méně, než bychom čekali. Na grafu by takový vývoj vypadal asi takto. John Wellwood nebo Robert Augustus Masters označují tuto variantu nerovnoměrného vývoje jako takzvaný spirituální bypass. Ken Wilber pak člověka, který má hluboké transpersonální zkušenosti, ale přesto dosud plně nerozvinul svou osobnost nebo nespracoval svá osobní psychická traumata, označuje jako osvíceného mimoně. Syndrom osvíceného mimoně vzniká typicky tehdy, když si od spirituální praxe slibujeme vyřešení osobních problémů, které mají kořeny v našem dětství. Cílem duchovní praxe, například intenzivní meditace, je totiž něco jiného. Uveďme si příklad. Transpersonální zkušenost nám například umožňuje prokouknout, že neexistuje žádné trvalé a neměnné já. A to je každopádně velká úleva. Nicméně takový vhled sám o sobě ještě neznamená, že automaticky získáme funkční a pro každodenní život potřebné zdravě fungující já. V tomto směru je mnohem efektivnější psychoterapie. Maladaptivní emoční respektive vztahová schémata, která Buddha mimochodem řadil mezi takzvané mentální formace v páli sankhara, mohou v naší mysli stále fungovat, i když jsme na duchovní cestě došli již poměrně daleko. Psychoterapie přitom používá efektivní prostředky přímo zacílené na přeprogramování těchto schémat. Měli bychom proto chápat, že meditace není všelék a rozlišovat, zda je naším cílem dosáhnout sebepřesažení anebo spíše uzdravit naše vnitřní zranění. V tom druhém případě bude pravděpodobně efektivnější vyhledat psychoterapeuta. Snad kdybychom byli v blízkém každodenním kontaktu s duchovním učitelem, který by nám dokázal zprostředkovat korektivní emoční respektive vztahovou zkušenost, která vede k rekonsolidaci paměti a transformaci našich maladaptivních schémat, mohli bychom doufat, že se svými osobními problémy nebudeme muset tolik zabývat. To se ale v praxi příliš často nestává. Jednak proto, že západní meditující se své praxi věnují často sami a nesdílejí své zkušenosti se zkušenými učiteli na každodenní bázi, a také proto, že východní meditační učitelé často nemají zkušenost s psychopatologickým materiálem, který je u západních meditujících běžný. Meditační mistři jako Mahasi Sayadaw nebo 14. Dalai Lama byli kdysi doopravdy zaskočeni, když se poprvé setkali s meditujícími ze západu a viděli, kolik negativních jádrových přesvědčení a emočních zranění v sobě my západané běžně máme. Řešit tento psychopatologický materiál však opravdu není cílem meditace. Abychom předešli možnému nedorozumění, je třeba říci, že schopnost všímavosti, anglicky mindfulness, je samozřejmě možné v psychoterapii využívat a v současnosti existuje celá řada přístupů, které rozvíjení všímavosti do psychoterapeutické praxe začleňují. Samotná meditace však nenahrazuje psychoterapii. Důležitou součástí psychoterapie je zprostředkování korektivní emoční zkušenosti a rozvíjení soucitu k sobě. K tomu však psychoterapie využívá i jiné prostředky než jen samotnou meditaci. Dodejme zde, že pokud vás tato problematika zajímá, více podrobností z této oblasti najdete například v mé knižce Všímavost a soucit se sebou. Zde se nicméně vraťme k naší otázce, jak se nestát osvíceným mimoněm. Pokud se nechcete stát osvíceným mimoněm, neslibujte si od intenzivní meditační praxe rychlé a automatické vyřešení všech vašich hlubokých emočních nebo vztahových problémů.
Vyjasněte si, kam meditace směřuje a co je jejím cílem. Pokud se chcete věnovat intenzivní meditační praxi, najděte si zkušeného meditačního učitele, který vás povede. A pokud trpíte silnou úzkostí, depresemi, prožili jste nějakou traumatickou zkušenost nebo máte vážnější nebo opakované potíže ve vztazích, zkombinujte svou meditační nebo duchovní praxi s psychoterapií. Když budete pracovat na svém osobním rozvoji a léčení skrytých zranění v psychoterapii, usnadníte si tím zároveň postup na duchovní cestě. Rozvíjení zdravě fungující osobnosti a pokrok člověka na duchovní cestě se bez pochyby mohou velmi dobře a přirozeně doplňovat. Obě dimenze, v nichž se můžeme rozvíjet, však vyžadují naší pozornost. Žijeme v kultuře, kde jen málo kdo v sobě nemá nějaký ten ukrytý šrám na duši. Potřebujeme proto rozvíjet nejen všímavost a vhled, ale také laskavost a soucit k sobě i k druhým. Osobně se domnívám, že tak, jak se například Buddhovo učení v historii přizpůsobovalo místním podmínkám v jednotlivých zemích, kam se šířilo, je možné, že se i nyní, kdy se šíří na západě, postupně adaptuje a začlení do svých praktik postupy cílené na léčení našich zraněných západních duší. Spirituální bypass zatím u nás západních duchovních hledačů každopádně není výjimkou, ale spíše standardem. A tak doufám, že vám toto krátké video pomůže rozlišovat osobní a transpersonální dimenzi lidského vývoje a inspiruje vás na vaší duchovní cestě i v každodenním životě. Pokud byste se chtěli o obou dimenzích lidského vývoje dovědět něco víc, mrkněte do knihy Kena Wilbera Integral Meditation. A zkouknout můžete samozřejmě ještě mnoha další videa, která najdete na tomto kanále. Pro dnešek se nicméně loučím a těším se na viděnou příště. A vy nezapomeňte a buďte na sebe hodní a mějte soucit sami se sebou.